Já vás srdečně zdravím, tady je Hradžníš a vítám vás u Hedvábné mapy. Hedvábná mapa je pořad, ve kterém se podíváme zpátky, nikoli kupředu. A můžete si vybavit, kdy jste naposledy viděli Hedvábnou mapu u mě na YouTube, tak dlouhá doba nás vlastně dělí, tak dlouhou dobu bychom měli zrevidovat. A Hedvábná mapa reviduje tu minulost proto, abychom měli více díky za to tady a teď, abychom tam měli díky za to, co bylo, abychom to přetavili v nějakou moudrost, abychom to nějakým způsobem využili pro naše další kroky. Hedvábná mapa je také hra, kterou jsem vytvořil, dá se zakoupit na The Game Crafter, odkaz je v popisku videa, no ale už pojďme směle do toho. Já si tady vezmu připravený sešitek, vydahovám tady i dokonce tušku v balíčku, vyberu jenom to, co je důležité, protože samozřejmě Hedvábná mapa lze hrát ve více rolidech, nejenom člověk sám o sobě, je to společenská hra. Snažil jsem se ji tak vytvořit. Vytáhneme si kostky. V balíčku je hodně kostek, jak vidíte. Tohle je prototyp, tak tady ještě jsou třeba kostky, které jsou prázdné, ale jinak, když ji zakoupíte, tak už máte plné hrací kostičky. Vyberu tentokrát žluté, ty ostatní dám takhle stranou. Pak tu máme dále figurky. Figurky, které si poskládáte, poskládáte z takových archů, které přijdou spolu se hrou. Mně chodí dneska červená figurka, ostatní dám stranou. A pak samozřejmě hra obsahuje ještě čity a herní růžový krystal. Tak, vidíte, a hned nám vypadla tady nula. Takže víme, že dneska nemusíme přikládat význam žádné otázce. Já obvykle čity při Hedvábné mapě tady nepoužívám, ale když potom hraju s kamarády, tak tam potom ty čity normálně používáme podle pravidel hry. Tak já je dám zpátky tady do pytlíčku a řekl bych, že můžeme začít. Nemůžeme, ještě nám chybí pravidla a popisky jednotlivých polí, které jsou takhle samostatně. A z toho vám to budu vlastně číst. Vždycky je dobré si klást teda otázky. Klasicky tady na YouTube kladu 3. Takže si to tady napíšeme. Co bychom měli vzít na zřetel? Za co bychom měli poděkovat? Čeho jsme si nevšimli. Tak, 3 jednoduché otázky. A já už házím kostkama. 14, 15, tak odpočítáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Takže vychází pole domova, tak si ho tady nalistuju. Domov jako sám takový, jako ta cesta v Hedvábné mapě znamená, že naše pocity bezpečí mnohdy určuje spojení s energií domova. Potřebujeme posílit své vnímání, být doma a měli bychom udělat nějaké konkrétní kroky. Konkrétní kroky pro to, co nám zajistí, abychom na tom srdci byli jako doma. Takže tuto cestu bychom měli vzít na zřetel a teď se podíváme konkrétně na jedno z těch polí, takže si znovu hodíme kostkami. Tady to počítám dvakrát. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Výživa.
Tak říkáš, ještě jedna kostička čokolády, ještě jedna cigareta, omyl. Pěkně si nalháváš, že ještě takhle můžeš žít. Tvoje duše se necítí doma v zaneřáděném chrámu. Chce to systematičnost? Žádná velká gesta. Chce to plán? Jídelníček? Pitný režim? Cvičení. Teď už budeš obelhávat jenom sám sebe. Takže zdá se, že co bychom měli vzít na zřetel, když se podíváme zpátky, je to, jak jsme se vlastně protivili našemu nějakému vnitřnímu plánu, jak jsme scházeli z cesty, že jsme třeba necvičili tolik, kolik jsme chtěli cvičit. Uhýbali jsme z našeho stravovacího, řekněme, ne zvyku ještě, ale plánu. Dělali jsme různé úhyby, možná jsme šli k Mekáči, možná jsme šli do KFCčka, možná jsme šli do cukrárny na zákusek a možná to všechno nás odvedlo od toho, kam jsme chtěli v té své cestě ve výživě dojít. Takže na co bychom měli vzít zřetel dál, je právě zohlednit víc náš vnitřní plán, to, co je naše vnitřní pravda. Neměli bychom se tomu protivit, měli bychom se tomu podvolit, ale zároveň bychom k sobě neměli být přísní. Aby to nebylo, že to dělám najust něčemu, někomu, nějaké naší vnitřní bytosti. Těžko asi popřeme to, že máme chuť na něco. Můžu si tu chuť připustit. Můžu si říct, jo, mám chuť teď na McFlurry v McDonald's třeba. Třeba, nevím, teď mě nic jiného nenapadá. A když si to připustím, že tu chuť mám, tak ten tlak potom mít to jde dolů. Nemusím to mít. Cítím, že to teď není v mém nejvyšším zájmu. Takže to mít na zřeteli. Druhá otázka. Za co bychom měli poděkovat? 10, 28, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, odpočinek. No, takže když se podíváme na pole odpočinku, na cestu jako takovou, tak říká, v době zaměřené na výkon jsme zapomněli odpočívat. Ženeme se za výdělky, ženeme se proto, abychom zajistili sami sebe, ale kdy to skončí? Najít rovnováhu je přeci jednoduché. Pokud hedvábná mapa vybere cestu odpočinek, dostáváte jasnou informaci o tom, že jste nějakým způsobem přetíženi. Zajímavý. Tak a teď se ještě hodíme jednou a podíváme se, kam nás to přesně dovede. Tady nám kostka zajela, 16, 19, 23. Já si to napíšu, že mám pocit, že bych to teď zapomněl, to číslo, když se tam dopočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Luxus. Odpočinek a pole luxusu. Tak si to tady nalistuju. A to nám říkám. Potřebuješ si dopřát něco luxusního. Možná malý šperk, nové oblečení, boty, tašku nebo cokoliv, co vnímáš jako luxus, tedy něco, co si běžně nedopřáváš. Už třeba dlouho zvažuješ, že si zařídíš něco, co by zkvalitnilo tvůj život. Auto na leasing, úvěry, hypotéky, tady máš potvrzení. Tím, že si dopřeješ luxus, získáš energii a nové perspektivy. No, ale my víme, že je to pole, za co máme vzdát díky. Takže když se ohlédnu zpět, takže zhruba od nového roku, co luxusního jsem si pro sebe pořídil? A pro mě to může být pracovní stůl, který jsem si pořídil díky svým patronům. Pro mě to může být cokoliv, co jsem dostal. Ale sám za sebe třeba vím, že jsem si koupil po dlouhé době nové boty, tak díky za to, že mám ty nové boty, super, mám z nich radost. Takže potřeboval jsem si dopřát něco luxusního, rozšířilo mi to možnosti, tyjo, budu se těšit, že budu chodit ven v nich, nevím, vymyslete, a ono vám to přijde. V každém případě ty nové možnosti nejsou jenom tak.
ty se otevřou teprve, když tam je to díky. V momentě, kdy tu věc, co je luxusní, co jsem si pořídil, beru jako samozřejmost, no tak to mě moc nových perspektiv neotevře. Naopak, budu si dál stěžovat, budu si dál žehrat, budu si dál vymýšlet, co bych potřeboval, abych byl šťastný. Aby ta luxusní věc měla náboj, že mi otevře novou perspektivu, tak je za ní potřeba projevit velkou vděčnost, projevit radost, že tu věc mám, neskrývat se, že ji mám, potěšit sebe, potěšit druhé, neříkám vytahovat se, ale prostě užít si to s tím vědomím, že jo, super, tohle mi pomáhá v tomhle. A pak si třeba uvědomíte, že jsou nějaké věci luxusní, které sice nepomohou prakticky, ale pomohou vám energeticky. Tím, že jste si pořídili nějaký pěkný šperk, se vám zvýšila vaše vlastní sebehodnota. Ne, že by automaticky šperk zvyšoval sebehodnotu, ale dokázali jste třeba ocenit svoje úsilí. Řekli jste si, třeba minulý rok, když schodím 20 kilo, nebo když přiberu tolik a tolik svalů, nebo když dotáhnu ten projekt do konce, nebo když se mi podaří každý týden udělat kousek tadyhle na tom, tak si dám potom nakonec tu odměnu. A ta odměna je vlastně symbolickým ohodnocením sebe sama, svého úsilí a zároveň mě to pak otevírá ty nové perspektivy. Takže to splní dvojí účel. Dobře. Tak, ale zbývá nám tady třetí otázka. A čeho jsme si nevšimli? Co nám uniklo? 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A zase jsme v poli odpočinku. Jsem zvědavý, jestli nám opět padne luxus. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Luxus. A jsme tam, kde jsme byli, přátelé. Takže pokud si potřebujeme dopřát něco luxusního, super, ale zamysleme se, nepořídili jsme si už něco. Takže tady dvojí potvrzení toho. Není to báječný, jak to funguje. Díky za to, co jsem si pořídil, mám z toho radost, super. A protože jsme si to ho nevšimli, pravděpodobně je tam skutečně něco, co jste přešli, hala bala, a neocenili jste to. Tak se zamyslete, no a my se uvidíme třeba příští měsíc v hedvábné mapě. No a nebo brzy opět nějakém dalším pořadu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri Bansuri, Machalová Žaneta, Šustr Marlén, Šulcová Iveta, Svorenivá Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek Tadeáš, Cichá Jarmila, Císařová Zuzana, Ceralová Helena, Duvková Vladislava, Federová Vendula, Filařová Martina, Fídecký Robert, Gregorová Vladislava, Chotašová Bohdana, Jánošíková Martina, Kalincová Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Klínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan, Golová Simona, Ondráčková Jana, Pisetová Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šacherová Ivana, Slavíková Zdenka, Svítící Beruše, Vachulová Jana, Vedlichová Hana, Vlková Petra Zouharová, Marie Žurková Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.